Během studia na gymnáziu se rozhodl, že bude profesionálním hudebníkem, a proto přestoupil na pražskou konzervatoř. Nicméně již od dětství hrával ochotnické mládežnické divadlo. Na počátku nacistické okupace působil jako elév v pražském Národním divadle. Poté vystřídal několik menších scén a zájezdových divadel, například Intimní divadlo, 1942 až 1945. Po skončení druhé světové války spolu zakládal činoherní soubor v Teplickém divadle, ale velice brzy se vrátil zpět do Prahy, kde krátce působil v realistickém divadle Zdeňka Nejedlého. Pak přešel přes působení v divadle S.K. Neumanna, 1948 až 1950, do Státního divadla v Brně, 1950 až 1953. Od roku 1953 až do roku 1990, kdy odešel do důchodu, byl členem souboru činohry Národního divadla v Praze. Jednalo se o herce s velmi dobrou dikcí a výbornou jevištní řečí, který na divadle často hrál charakterní a oduševnělé postavy. Svoje hlasové dispozice dobře uplatňoval v rozhlase, televizi a v dabingu, propůjčoval svůj hlas například Michelu Galabrovi i Walteru Matthauovi. V roce 1972 získal ocenění Zasloužilý člen ND. Za celoživotní mistrovství v dabingu obdržel v roce 1995 cenu Františka Filipovského.